srdeční pozdrav z Bylinek, milí diváci. Říkám z Bylinek, protože jsem si na dnešní rozhovor pozvala tětka Kořenáře. Dobrý den. Dobrý den. Břetislav Nový, Břetislav vaše Nový, krásné jméno. Kořenář, ano. Takže dneska si budeme povídat nejenom o bylinkách, ale o léčení těla, duše, ducha, všem, ovšem. A s vámi obzvlášť. Tak začneme tím, jak jste se k tomu vůbec dostal. No, zhruba v 6 letech můj táta stavěl chatu, někde v nějakém, to bylo takový období před těma, no, strašně moc lety. Jo, to už ani se nedá jako říct, jak je to strašně dávno. A tehda platilo, to už asi prostě těch stavebních materiálů nebylo moc. A on je s kyblíčkem vždycky posílal k potoku, který tam tek, abych nazbíral kamínky a písek. A mě to hrozně nebavilo. Pač ono toho písku a těch kamínků tam bylo málo, tak já furt musel někde šramotit. No a tak jsem začal nosit a začal jsem prchat, co dál, abych byl už mimo dohled. No a tam už jsem si tak jako mizel v rští a mizel jsem v tom, a to se mě nějako zalíbilo. Takže jsem mizel stále dál a dál a nechápu, jak mohli moji rodičové mě tam vypustit, protože já jsem zmizel v přírodě a nebylo mě nikde vidět. Jo? A tam jsem se naučil takovou samovolnou meditací s těma kytkama mluvit. Ono to můžete si i sama vyzkoušet. Vezmete kytku, prostě třeba květináči, dáte tam takhle packy okolo ní a snížíte svůj intelekt na jejich úroveň. Hmm. Jo? Protože ta kytka s váma nemůže mluvit vaším jazykem. Hmm. Musíte vy jejím. Hmm. A její jazyk je co? Mám vodu, mám živiny, jo? Jak se mě daří, sluníčko, pleveli jako okolo, konkurenční rostliny tam dávají nějaký jedy a podobně. Takže takhle já jsem to, pamatuju si velmi dobře, když jsem zjišťoval nějaký patogenní zóny někde v Hradci, tam mě něco, tak jsme dali řeč, jo, a tam mě postavili před mě kaktus. No, jako frajer jsem předváděl, že se s kaktusem domluvíme, tak jsem se ho ptal na to, jak se mu daří. On říkal, stín tady je, zima tady je, v květináči mám samý soli z té vody, co mě zalývají chlorovanou, z toho nedá se tady bejt. Já jako jsem původně z Mexika, ale tohleto jsem si tady nepředstavoval. To je sladký. Jo? A vlastně ten kaktus, když jsem se ho ptal, jak by mohl člověku být ku pomoci, tak mu říkal, já jsem trošku jedovatý, ale mohl bych řešit alergie. Jo? Že bych dělal jako popudovou terapii, to jsem si zase překodoval ve svém mozku, že jo? Ale to, co o mě říkal. Ale říkal, na tohle by se hodilo a speciálně na žádný orgán nebyl, žádný můj orgán s ním nekomunikoval, takže by se s ním chtěl kamarádit. No, jsem říkal, no dobře, tak na popudovou terapii by byl dobrý, alergie, dobře. Tak tohle to je ten květináč, prosím vás, říká, že potřebuje novou hlínu a zalévat jako jinou vodou, rozkuste dešťovou, jo, protože tahle ta chlorovaná mu nechutná, jo. No a představte si, za rok on mě hlásil, že vykvet. To je nádhera. Jo, takže kaktus jako se projevil dobře, takže to akceptoval. No, dobrý, tak tím jsme, to byl úplně takový kraj, ovšem, jak se vrátím do první třídy, tam to začalo být tvrdý, protože nám učitelka řekla někdy z jara, že jestliže nenazbíráme každé 5 kilo bylin, a teď tam byl seznam, který, tak, nebo celkem, my jsme měli na celkovou hmotnost. No, takže nás nepustí do druhé třídy. Jo? Takže jsme makali do přírody, takže kopřiva samozřejmě, nevím, že to pálí, že jo? No a tak já jsem šel na hluchavku, tam byla kvapce mě pohodlně, než za celý den jsem měl takhle hluchavky. Bylo jasný, že jako s hluchavkou se nedostanu nikam. Tak jsem šel a sbíral jsem březový listí, to se mě sbíralo nejlíp. No a samozřejmě nejdřív jsem Břízu řekl, hele Břízo, prosím tě, nezlob se, já ti tady z těch dolních větviček, který už nepotřebuješ, tady vypadají blbě. Jo, ty máš světlo hlavně nahoře, že jo, tady dole je to zastíněný, větvičky stejně ti to tady chcípe, tak já ti to tady odrbu, protože já musím, abych došel do druhé třídy, tak já to tady musím nadrbat, jako jo. A skutečně jenom tak, abych jenom ty spotky jsem bral, abych to gro toho listový nechal. Tak já jsem obcházel takhle les, rozbíral jsem, jo. Druhá třída bylo to stejný, zase nepůjdete do třetí, jestli nenazbíráte. Tak jsem sbíral, pak už tam byl i jitrocel, pampeliška, takže to už bylo jako jednodušší. No a třeba s pampeliškou, jak se dá pokecat. Hele, když máte pampelišku, největší pampelišku jsem viděl takhle velikou. Jo?
To až za mnoho let později, to když jsem přednášel někde v hospodě, někde směrem na Čáslav, ale nevím, to byla taková samota, už nevím, jak se to jmenovalo. Tam chodili pánové jako rozbitý záchody, jak oni chodili na dvůr. A ten dvůr byl nesekaný a tam rostly takhle velký pampelišky. Jo, že měli hodně hnojiva. No, ty byly jako vyhnojený a to byly určitě ty fitohormony z toho pivního moku. Ty nádherně rostly. No, tak takovou pampelišku jsem si vzal a zeptal jsem se ve výkupu, jestli ví, co to je za rostlinu. A jestli ji vykupujou. A on říkal, co to je za blbo, co jste si to přinesl. Říkám, to pampeliška přeci, pampeliškový list. Tak tohle nevykupujem. A kdybych tam šel s kosou, tak jsem měl tunu hned. Jo, prostě byl obrovský a teď spustili ty podbaročníky. No, ale oni nekvetli, já jsem právě byl zvědavý, jak ještě mají velký květ, jestli udělají takový nějaký obludy, nebo ne, ten nekvetli, jenom udělali list. Jo, tak já jsem okoukal od ještěrky, jak to dělá ještěrka, a říkám tomu ještěrčí dech. A ten ještěrčí dech vypadá tak. Nejdřív dovydýchnete zbytek bordelu z plic. Co tam můžete vydechnout? Pak břicho. No, nafouknem, pač musí se odzdola. Hrudník, ramena, teď jsem naplněnej, povolím svaly, ono to vydýchne samo. A čekám. Já jsem teďka momentálně až do hloubky plic nacpal vlastně 6 litrů, 3 jsem vypustil, takže tam mám neutrál. Jo? A teď čekám. Teď z těch 3 litrů mluvím ještě. Já vám pak řeknu, až se budu nadechovat. Na co čekáte? Než se mě bude chtít dechat. Je takhle. Protože já jsem nadech za jednou, jsem nadech tolik, co vy dejcháte 3 minuty. Tak já jsem dejchám mnohem víc než vy. To se mi velmi líbí, ta ještěrka, co děláte. No, ještěrky by bez toho umřeli, protože oni mají díru v srdci, ale teď se mě chce zrovna dejchat, jo, takže zbyteček. Jo. Že to tělo vaše si samo řekne o pořádný dech? Řeklo si, od týdne, co jsem se utopil, já bych to nepřežil, kdybych takhle nedejchal. Mimochodem, o vašem utopení se dozvíme na vašich stránkách, protože to je nejzajímavá příhoda. Ano. A tam na tom si zadáte o utopení a tam se dozvíte, jak jsem se utopil. Tam se dozvíte, a na konci. Jak jste to přežil? První, co organismus potřebuje a nejvíc ze všeho, je kyslík. První, co člověk potřebuje, je kyslík. Bez kyslíku to prostě nejde. Když dejcháte špatně povrchně, jak jsem už naznačil, tak dejcháte prostě jenom nahoru do plic, když máte stres, tak to do hloubky plic nepustíte. Hmm. Tak vlastně je to takový, jako když byste jedla a nechala zbytky na jídla na tom a na to si pak přihodila další jídlo a zase z toho ujedla a furt takhle. Takže se tam hromadí ve spod plic odpad. Odpad, když si vezmete, já mám třeba plíce 6-litrový a když bych dejchal třeba, já nevím, 2 deci, jo, tak to mám dost jenom dutiny, tady hlava a krk. A tady už jenom v té průdušce hlavní se míchají plyny. Nic moc. A proto jednou, za minutu, za dvě udělám a vyměním třeba litra půl. Jo, to je o ničem. Pořád je to zoufalý boj organismu o kyslík. A aby jste ho dostali dovnitř, tak musíte nejdřív vydejchnout bordel z plic. To je ještěrčí dech, jak už jsem naznačil. Mm-hmm. Takže ještěrčí dech. Ještěrka má v srdci má děuru a tam se míchá okysličená a neokysličená. Takže ona musí dechat tímhle způsobem. Ona se musí maximálně dodat kyslíku do krve a pak si to ta krev už řeší sama. No si představte brontosaura, 8-metrový krk, takový třípalcový potrubí k nosu. Že ten, kdyby dechal takhle povrchně jak vy, tak se udusí už na půlce po 4 metrech. Jo, toho krku. Co to pustíme, skončíme rozhovor, budu víc dýchat. Já už dýchám teďkom víc, se snažím. To je základ. Podívejte se. K tomu, abyste mohla dobře dýchat, se musí taky vyprsit, srovnat hrudník. Jo, no, protože ženský si hodí prsa na břicho nebo kam, jo, a takhle se nahrbějí a dělají moderní ženskou. Koko, do počítače, už teď je takový, jo. Tohle je to úplně blbě. Takhle má být fyziologický postoj. Však se podívejte do fyziologie, tam to jasně říkají. Rovně. Narovnaný, takhle. Jak dáte hlavu dopředu, tak v podstatě máte krk jakoby v záklonu. Na hrudníku. Když dáte takhle, já to naznačím takhle, máte hrudní a takhle máte krční potom. Abyste nekoukala dolů, jo, tak no koukáte před sebe takhle, nahrbený. A tady odstupují nervy od míchy a jsou skříplí tady, takhle. Jsou skříplí.
nedávají signál, nebo říkám nekorektní. Oni někdy dělají tady v tomto místě falešní signály, nebo úplně uskřinou. Když jsou falešní signály, máte záškuby, takový, jo, takhle s váma škube. Večer, když jdete spát, si všimněte, jestli jste hodně přetažená, tak máte záškuby, jste překyselená. Když nemáte záškuby, je to lepší, ale kde kdo má ty záškuby. A takže nehrbit. Ale když narovnáte hrudní páteř, jo, abyste nebyla takhle jako zmenšený plíce o liter, tak narovnám, hele, já budu takhle blbě a narovnám hrudní páteř a vypadám takhle. Jo? Mm. Takže teď ještě musím tu krční srovnat. Mm. Takže jsem takhle. Teď je to fyziologický. Mm. Takhle má být. Jo? A ne v předklonu, ale rovně. Ne opřená takhle, jako... Jo, to je všecko špatně. Tam máte používat stejné napětí břišních i zádových svalů. Tak se prosím. Dobře to děláte. Když máte co, takže vás budou asi bolet tady vzadu svaly, když nejsou disponovány. Není to tak hrozně, nějaký... nebojte. No je to pěkný na pohled. To si... jo, takže... Mě většinou nebolí moc ty svaly vzadu. Jo, no tak asi máte šikovního maséra. Jo? Nebo trénujete. Tak budeme radši, pojďme k těm játrům, jo? K játrům. Takže játra jsou hlavní detoxikační orgán. Játra prostě musí detoxikovat všecko, to trošku pomáhá pokožka, když se potíte, tak potem něco, ale opravdu malinko, takže takzvaně smrdíte, jo? Takže tam něco málo jde, ale ten zápach z pokožky, to nemusíme rozebírat, to prostě už je zoufalost, kdy ty játra nestačí detoxikovat. Takže nízkomolekulární látky jdou močí hned, ty vysokomolekulární musí v játrech enzymy rozstříhat na menší kusy. Když je rozcíhají, tak teďka oni jdou do oběhu. Jo? Ale taky, jestli to ty játra zvládnou. No, těch odpadů může být tolik, že to játra nestíhají. Tak to všechno je v oběhu a zůstává to v pokožce. Pak je ta pokožka naomak tuhá, jo? Nebo mizí tam kolagen, pak je hyperplastická. Ovšem, pak může být ještě hyperplastická a tuhá. To už je úplně špatně, což je váš případ. Takže budeme nás muset trošku vypucovat, zvomladit, jo, protože tohle všechno jsou stařecké degenerační změny. Jo, a abyste ty stařecké změny neměla, tak musíte začít prvním dejcháním a pak pomoci játrům. Játra bez kyslíku nepracují, to znamená, můžete jim dávat cokoliv, když jim nedáte kyslík, tak to není o ničem. A když už jim něco, cokoliv dáváte, tak si musíte uvědomit, jak to dáváte. Když dáváte byliny, které jsou hepatoprotektivní, tedy játra stimulační, jo, tak jim to musíte dát tak, aby se to střebávalo dlouho, to znamená s natráveninou, to znamená při jídle, jo? Ne mimo jídlo. Mimo jídlo čistíte krev, ale při jídle, když dáte něco, co se dlouho střebává játry, tak to celou dobu stimuluje játra k aktivitě. Ale k tomu potřebujete, a to je důležitý, kyslík. Bez toho kyslíku to nefunguje, co tedy? Dám si jídlo a udělám pohodičku. Jo? Žádný přemýšlení, protože mozek vám sežere až 40% kyslíku, co nadecháte. No to je obrovský číslo, to už pak na játra nezbyde nic. Jo? A játra jsou v té frontě, až na třetím místě. První máte nervový systém, pak máte srdce a svalový systém a pak játra. Takže ty svaly, když vám dělají teplo, tak vám dělají mikrochvění. Jo? Mikrochvěcí pohyby, ovšem nedělají ho, ty mikrochvěcí pohyby ve chvíli, kdy není kyslík. Mm-hmm. Když všecko sežere mozek, jo, tak není, tak máte zimu a máte najednou stylený nohy a ruce a nos případně. Jo? A v kanceláři si nastavíte teplo na 28, jo? Aby vám trošičku bylo, máte hubertus a tak dále a furt zmrzlý nohy. Jenomže, to je myslím 7. nebo 8. třída základní školy, z nasycených roztoků tělních tekutin vypadávají krystaly, když se to ochladí. A chladí se ve vazivech, protože tam se netvoří teplo ani trochu. Takže šlachy, vazy, podkožní vazy. Takže vlastně se likvidují kolagenové struktury, což je všechno ty vazy, jsou z kolagenu. Tak tím, že se v tom kolagenu přes den ukládá odpad, který se pak detoxikuje až v noci. Jo? Až v noci se detoxikuje, kdy vypustíte mozek ze hry. Mm-hmm. Proto přes den nepotřebujete čepici i v zimě, protože furt myslíte na plný pecky. Jo? Ale když jdete spát, tak já doporučuji kulicha na spaní. Aby člověk měl tohle všechno zateplený,
aby měl dutiny zahřátý, aby si ohřál prostě i ty oči, aby se zregenerovaly. Jo? A zároveň tady se zachytí část CO2 v tom hadru, který vdechnete jako první, který omezí odpar CO2 ven, protože CO2 je hlavní regulátor dechání. Tady máte čidla na tepnách, které jdou tady do páteře a do prodloužené míchy, kde je centrum dechu. A vy tam podle toho CO2 vám prodloužená mícha říká dejchej nebo nedejchej. No jo, jenomže teď další, jo. Když máte takhle hlavu, tak je to tady skříplý, tak tam nepřenesete signál. Jo, bohužel ten svazek nervový je stejný, který vede ke štítní žláze. Tak štítná, když jste takhle, tak štítná žláza neví, že má pracovat a reaguje jenom jako když máte málo jodu, i když ho nemáte. I když nemáte málo jodu, máte jodu normálně a ona se vám začne zvětšovat, protože máte skříplý tady krční, pátý krční obrat. Narovnat, vyprsit, dejchat. Takže zase k játrům. Když si dáte třeba ostropesce, já vyrábím ostropescecovou kaši v různých typech, v různých složeních, protože něco pro onkologické pacienty, kteří si jsou léčený s jedovatýma věcma, tam těm játrům musíte dát hodně a opravdu kvalitních věcí, bylinek stimulačních a podobně. A takže ostropescecových kaši dělám prostě asi 4 nebo 5 druhů. A pro normálního člověka, to je základní ostropescecová kaše, má zkrátku OKH, jo, ostropescecová kaše hrubá. A to doporučuji půl žlíce dvakrát denně u zdravího. U vás vzhledem k věku a opotřebenosti bych doporučil tak třikrát denně. Děkuju. Jo? No a tak si to tak neberte, to je realita. Já bych hele, popravíme to. Popravíme to. Jo, popravíme. Jo? A tak to je první. Takže ostropescecová kaše je velmi podařený výrobek a ona má ještě několik dalších dobrých vlastností. Jedna z těch vlastností, to se vás netýká, je to, že ona se chová jako drátěnka a čistí vám z vnitřního povrchu střev starý nánosy. A když tam jsou nějaký paraziti, tak to od toho, protože oni tam sejou krev, tak oni jdou taky, se jim to nelíbí. No, zároveň čistí žlučovody, jo, a vlastně ředí stolici. Takže když si třeba dáte 2-3 žlíce té kaše najednou, tak pak teda máte prostě opravdu plný rychlý záchod. Běh. Ale plný záchod. Jo. Jo? Takže tak na 3 spláchnutí, jo? Protože vám to ty nánosy vám to tam všechno vyčistí. My jsme dokonce posílali do Jihoafrické republiky, má naše zastupitelství, nějaký paní, které se nelíbilo, že tam mají, že prostě tam ta nákaza tím tenkohlavcem je tam všude. Jo? Prostě se udělají, každý, kdo se koukne nějakým zařízením dovnitř, tak vždycky tam nějakýho najde. Jo? Takže oni, aby to neměli, a ona se jí to jako eklovalo, že tam někomu podáte ruku a už jste nakažená v podstatě. Jo? To se, abyste si šla umejt. Jo? To nejde. Takže vždycky každých 10 dnů se čistila tímhle způsobem a říkala, že ve stolici to bylo vidět. Jo? Jak tam bereberi se to. Oni to jsou jenom takové asi dlouhý červíci. No, ale není to ono. No není, no. Ne, ale musím taky, hele, všechny tyhle ty. Jo, ono stačí ty, o kterých nevím. Jo? Já myslím, že tady v Evropě toho stejně i tak máme dost těch parazitů a škrkalek. Ne, některý paraziti už jsou tak adaptovaný. Já, co jsem pozoroval v té své diagnostice, když jsou nějaký cystický onemocnění, že tam je policystický, že máte hodně, kromě vaječníků, kde se to tvoří z jiných příčin, tak tam, kde vám vodu umírají paraziti, tak se dělá cysta. Většinou v ledvinách, v játrech, ale i v mozku a i jinde. Jo? A ta cysta potom, protože to je, ten parazit, když odumře, tak se, je to jako sbírka bílkovinových buněk, který se rozpadají a ty bílkoviny se tam jsou a to jsou vlastně obrovské molekuly, které vážou vodu. Oni jsou strašně hygroskopický. A oni přisávají z okolních skalní vodu a jak přisávají, tak tlačejí na okolí. A to okolí prostě už je hůř prokysličený, prokrvený, protože tam je to stlačený tím objemem. A ten objem vlastně tím v těch stlačených buňkách, který žijou, ale jsou těžce překyselený, protože jak praví fyziologie,
v anaerobním režimu se produkuje 26x víc kyselin než v aerobním, tak ta buňka, která je nedokysličená, tak je strašně překyselující. A tam dochází potom vlivem těch kyselin, když ona se dělí, tak tam dochází k poruchám na přenosu DNA. Jo? Takže ty základní aminokyseliny, ze kterých se tvoří prostě nová šroubovice DNA, se tam nepovede úplně dát správně. Jo? A tím pádem tam jsou poruchy. A když tam je těch poruch nějak vhodně, jo, no tak z toho se udělá rakovina. Jo, samozřejmě těch poruch tam jsou miliony, jo, ale musí mít dobrou konstelaci, což je asi tak, já nevím, tisíc, miliontina poruch jsou schopný, protože furt se množíme buněčně a vždycky tam jsou nějaký poruchy. Jo, proto i stárneme, měníme se, jak stárneme. A s tím je nutno počítat, ale hlavně, aby ty poruchy byly eliminovány. Mm-hmm. O tom rozhodují bílé krvinky a bílé krvinky zase potřebují kyslík, protože bez kyslíku oni nepracují. Jo, takže jenom se vrátíme. Budeme více dýchat. Já ještě mám jeden produkt, který se jmenuje ostrobezcecová směs. Tam to byla kaše a tohle bude směs. To je lihovodní roztok s ostrobezcecem a dalšíma potenciujícíma bylinkama. Takže co se týče toho, je to směs tak vyvážená, aby maximálně stimulovala játra, takže při exémech a podobně. Ale co chci říct, tahle ta směs se nám osvědčila tam, kde je radiace. Takže když jdete na rentgen, nebo na CT, nebo na nějaké ozářky, tak je dobrý si tyhle směsi, která má obrovský snad největší antioxidační potenciál, co vůbec je, jo, je právě v této směsi a vy si dáte toho žlíci, ne tedy lžičku, jak normálně bych stimuloval játra, ale pro ten antioxidační potenciál si dáte lžíci této směsi a ona sníží tak ty vedlejší škodlivé účinky toho záření na vás, na ten organismus, že v podstatě se až tak moc neděje, když se jdete na ten rentgen. Protože my máme v pardubické prodejně Geigerův počítač. No a proč to tam máme? Protože jsem to jednou zkoušel a znovu přišla paní z rentgenu, z skeletu a ten, co jsem tam měl, tak strašně začal řvát. Já jsem, ježišmarja, co se stalo? Jo? A paní říkala, já jdu z rentgenu. Jo? Tak jsem říkal, jo, tak tady ostropececovou směs, hned si tam cucněte, bude vás to pálit v puse, protože to je hrozně silný. Jo? A hned si cucněte, tady máte trochu vody, zapijte to a pak pravidelně po hodině, jo? Protože vy záříte tak strašně, že i sekundární záření, které produkují vaše kosti do tkáně, vám může způsobit leukémii nebo nějaký další rakovinový problém. Jo? Takže to bylo velké překvapení a potvrdilo se mě to ještě u dalších pacientů, takže jako je to důležité. Takže proto já doporučuji před ozářkou a po ozářce ještě jednou to sejí aspoň, jo, a pak, aby ten člověk taky tu terapii přežil. Ale faktem je, že když lidi, kteří chodí na onkologii a léčí se u lékaře standardním nějakým chemickým způsobem a užívají tyhle ty naše produkty, tak oni to přežívají. Daleko líp, než přežívají samotní u lékaře nebo bez lékaře. Ta kombinace, ta jako spolupráce je strašně prospěšná. To věřím. Jo, akorát jde o to, a to si dovolím upozornit, právě u ostropescece, on je zajímavý tím svým ostropescecovým olejem, který je vevnitř v tom semeni, který obsahuje hodně účinných látek, ale ten olej je velmi reaktivní. On strašně rychle vysychá. Tak podobně jako třeba, ale velmi podobně jako třeba je farmeš. To je taky vlastně lněnej olej. Jo? A ten ostropescecový olej vysychá, takže vy si koupíte třeba drcený ostropescec, jo? A než se vám to dostane na stůl nebo do nějakého čaje, no tak to už vlastně na povrchu těch částí rozdrcených už je zapolymerovaný ten olej, jako na podlaze farmeš. Jo? A už se tam nevyplaví ty účinné látky. Takže vy vlastně berete jenom něco, čemu věříte. Tak co s tím? No, mlet těsně před použitím. Máte kafemlejnek na mixéru, tak dáte si žlici ostropescecového semene, stačí ráno, rozemlete, zamícháte si do jogurtu a... Jaké potraviny mají játra rády, ano, a jaké nesnáší? Která potravina jim dělá zlé? Řeknu.
Potraviny, které játrům dělají nejvíc zlé, jsou margaríny, stužené tuky, palmový olej, silný konzervanty a éčka samozřejmě, jo? Ale uzeniny a silný koření. Jo? Koření, když se bere v jižních krajích, tam se bere proto, aby vám zrychlilo výrazně strávení toho procesu, protože organismus, jak se snaží těch silic a těch silných, účinných kořenových věcí, tak se snaží zbavit co nejrychlejc. A proto co nejrychlejc stráví tu stravu, aby vám se, vy se jí strávíte rychlejc, než vám splesniví. Než vám to nějaký breberi sežerou, tak vy to dostanete, takže proto se tam to používá, ty pálivé věci, aby ten organismus se toho co nejrychleji zbavil. V tom horku, že jo? V tom horku je to nezbytný, ale zase ty severské země používají akorát lehce hořčin. No ale nic, abych se jenom dopověděl. Takže tepelně barevně změněné látky. Jo? Tam se prostě v tom, v těch látkách se rozkládají, třeba bílkoviny se rozkládají na cukry a škroby, ty se rozkládají zase až na uhlík. Jo? A takže ať je to kůrka od chleba, ať je to nagrilovaný nějaký až do černa, jo? To všechno je úplně špatně. Čili jsou smažený věci. Přesmažený. Připečený a přismažený věci. To všechno je špatně. No. Víte, ale lidi mají zrovna kurku nejradši. No, protože chuťově je velmi výrazná. Jo? Takže musíte, když ty kurky si dáte, tak zase by tam mělo být co nejméně těch jedovatých složek. To znamená, ta kurka by neměla být nadměrně přehřívaná. Jako, hele, za mýho mládí samozřejmě jsme chodili nakupovat chleba, když se ještě dělal z opravdický pšenice a žita. Jo? Teď už to ty klony těch pšenice už na poli roste něco úplně jiného než před 50 lety. Teďka je pšenice, která velmi dobře karameluje, jo? Ale zároveň se to překarameluje a už tam jsou aromatické uhlovodíky, který prostě ten organismus už nemůže. Jo? V případě i alifatický, ovšem ty alifatický jedině je nějakýma, no to je jedno. Prostě je ten uhlík tam vyčleněný a je to vlastně jako i mastný a je to problém. Mm-hmm. Takže tohleto játra musí detoxikovat. Aby to mohli nějak detoxikovat, což jim nejde, tak oni to jenom rozpuštějí v lihu a pustějí to do žluče a žluč zase zpátky do střeva. Jo, takže to jakoby recykluje a furt to vylučuje, až se toho organismus zbaví. No. Samozřejmě, kdo je tlustej, tak tyhle ty věci, které nejsou rozpustné dobře ve vodě, se ukládají do tuku. A proto, když někdo hubne, tak mu rozhodně doporučuji, aby používal cokoliv z ostropestřece, aby mu to stimulovalo játra, protože ten sajrajt, který se dostane, a to polychlorovaný uhlovodíky, bifenyly, aromata, jo, a všechny ty barviva a všechno, co se tam objevuje v těch lidském tuku, se najednou dostane do oběhu. A člověk, který začne prudce hubnout, najednou má plný oběh karcinogenních látek, jo, který mu musí játra nějakým způsobem dostat ven. Jo? A to jde právě jedině zase alkoholem. Takže proto Moraváci si každý ráno dají štamprličku, protože ráno už si žádný alkohol, nebo v druhé půlce spaní, většinou žádný alkohol už nevyrábíte. Takže ten hlavní oxidant vašeho těla, antioxidant vašeho těla, nemáte k dispozici. Jo? Protože ten si kvasíte celý den, jo? A furt si udržujete nějakou hodnotu, která nesmí být přílišná, jako když se přejíte teplým chlebem, tak jste ožralá. Proč? No, protože ty přeživší kvasinky z droždí nebo z kvásku vám tam kvasej. Když se přejíte tím chlebem, zapijete to nějakým pitím, tak vlastně to tam kvasí velmi rychle, ale to nemusí být chleba, to může být třešně, to může být švestky, meruňky, zapijete to vodou nebo mlíkem, hele, a pak už to záleží podle vzdálenosti od záchoda. Protože ty kvasné plyny už nestačíte vstřebat. Jo? A čím jste starší, tím to střevo hůř vstřebává. Jo? Ale zase je delší. Takže, no a takže potom jako víte, že jste udělala chybu. My na vojně, blahý paměti, nám nedávali chleba dřív jak 3 dny starý. Zaprvé jsme to měli jako pochoutku a pak bychom prděli furt jako, no, jako elektrárny a tak. By tam museli... V tom tanku by to bylo k nevydržení, že? Tak. V tanku teda to už vůbec, že jo, tam ještě, oni ty plyny jsou i hořlavý někdy.
Takže to jsme taky na vojně zkoušeli, tohle no. Funguje to. No, ale tak nic. No, takže, abychom se vrátili k detoxikaci. Třeba k snídaní si dát malinkýho panáčka, něčeho zdravého? Ne, před snídaní ještě. Jakože bekarovku si... nebo? To je jedno. To je jedno. Hlavně malinko, tak řekl bych množství asi 5 ml slivovice. 5 ml. To je polovina panáčka, že jo? Po malýho, hodně malýho. Jo, malýho, to stačí, malýho, protože jasně. Ono... Já se opít už po ránu. Tak ano, ale to tak od 50 víc, vejš. Protože tady právě ta zvláštnost, že jak jsme starý... Jedna výhoda pro padesátníky a nahoru, že jo? Ano, tam je výhoda v tom, že máme úplně zanesený membrány buněčný a tekutiny vnitřně špatně komunikují, špatně to protejká. Takže my si akorát trošku zředíme tím krev, hustou, kterou ráno máme, hustou krev, takže se tím naředí a ten organismus hned má antioxidanty a daleko líp překonává, proto jsou Moraváci, by byli nesmrtelní, ty by se dožívali 300-400 let. Naštěstí to vzali jako, aby byli v průměru, tak si k tomu dávají uzený. Jo, a uzený zase všechny ty karcinogeny a všechny ten sajrajt, takže to oni zase jsou na průměru nějakých těch 90 let, když jsou v pohodě. Takže Moravák bez uzenýho má šanci klínku, velkou. Jo, protože víno zase je chrání před oběhovýma selháníma. To Francouzi mají francouzský efekt, že jo, jak pijou hodně víno, tak se je známo právě v odbornosti, v odborné veřejnosti, že prostě oni neumírají moc na srdce nebo na mozkové příhody. To je pravda. Jo? Ale zase mají víc Alzheimera. Jo? Takhle, tak ono se to tam, že u nás žádný Alzheimer není, jo? Nebo nebyl, ještě když byla totalita, a jenom byla stařecká demence. Jo? Ale Francouzi měli 400 tisíc Alzheimeriků, jo, kteří se léčili v ústavech a řešili to. Tak u nás bylo, je to jedno, ale... No tak teďka si trošku s tím víme rady, ale ten Alzheimer, je to trošku problém. No to je zase na co opřednáš. Jste na to nějaký bylinky vůbec? No, zkusíme bezinku, černý bez, jo, ale musí být zpracovaná právě lihovodním roztokem, protože ty účinné látky z černého bezu, které jsou vhodné pro jako neuritidy, musí být právě přes líh. Jo, to se dělalo dřív, hele, se pančovalo víno, takzvané portské. Z Portugalska se vozilo víno a to bylo drahý víno, protože bylo z Portugalska, že jo. A ono má úplně stejnou chuť jako víno z černého bezu, z kulíček. To jo. Jo, a takže oni, to, když bylo podezření, tak se to zkoušelo. Dřív byly špatné zuby všude, každý měl ty zuby takový od kováře ještě ošecený. Jo? A tak ten zánět trojkladního nervu byla úplně běžná věc. Jo? A oni, když dávali po žlicích třeba 6x denně žlicí toho vína a ten člověk se mu uzdravila tahle neuritida, tak ho potrestali za to, že pančuje víno portský, protože portský víno to neumělo. A, jo? A že to z toho bezu bylo jakoby mnohem levnější. Jo, tak takovýhle finty se dělali. No ale tak každopádně pro nás je to důležité vědět, že černý bez umí opravovat neuritidy a záněty nervů, jo, když je takhle v tom lihovodním roztoku. Takže proto máme bezinkovou směs, která právě vyrobená s tímhle určením, aby opravovala nervové trasy. Jo, nervy. Jo, ne nervy jako centrální nervový systém, ale nervy trasy. Housera máte, jo? Máte teda, tak můžete mít, když budete chtít, jo? Takže... Nechceme, necháme ho doufat. No, já jsem vymyslel cvičení, který se jmenuje Zajíc, Lachtan Zajíc. Jo? Ale když to máte zajíc, to se takhle nahrbená, někdy vám to potom na kameru ukážu, třeba příště, až tady budem, jo? A tak to je zase nahrbená a pak se... z toho uděláte jakoby lachtana, což je v podstatě jako kobra, akorát, že ty ruce máte takhle a jste opřená tak o svý paže v této pozici a úplně povolíte svaly, se to povolí, přední i zadní strana páteře se uvolní a vy z tohohle zase musíte nacouvat zpátky do zajíce ve své jamce. To je jako pozdrav slunce trošku. Trošku. Mm-hmm. Ale když to neuděláte a zůstane a chcete vyskočit z lachtana, tak máte housera. Tak máte housera, to Darwin nevěděl, hele, při svým teorii vývoje, jako jo. Máte zajíc, lachtan, houser, jo.
To je zvířetní. A když chcete, prostě se, abyste si opravili ty záda, nebo aspoň ulevili bolestem, tak si musíte zase vlíst do zajíce. Do zajíce. Jo, jediná šance. A kdo si necvičí před spaním zajíc, lachtan, zajíc, někdy musíte těch zajíců dát více, že zajíc, lachtan, zajíc, lachtan, zajíc, lachtan, zajíc. No vlastně zprovozňujete páteř, že jo? Tak. Uvolňujete páteř. Protože když jste nosili těžký břemena, jo, nějaký v rukách a hodně namáháte ty zádový svaly, tak oni jsou strašně stuhlí. A musíte to uvolnit. Když to neuvolníte, tak do rána se to nestačí uvolnit a druhý den je to horší. No kdo si zacvičí zajíc, lachtan, zajíc, tak je v pohodě. Tak jo. Jinak já samozřejmě cvičím nejen zajíc, lachtan, zajíc, ale no v poklony, což je zároveň velmi komplexní cvičení, o kterém se domnívám, že je výrazně lepší než pět Tibetanů. Jo, protože když mě ukázali pět Tibetanů, tak jsem říkal, to já vymyslím lepší věci. No, tak a jsem máte si to udělal. Na stránkách? Je to na stránkách a mám to, ale najdete to i na YouTube. Tam mám, na YouTube mám Dedek Korenár, si tam napíšete jedno slovo, Dedek Korenár. A tam mám zdravotní videa a tam je těch zdravotních videí asi 17. Nebo videa se zdravotní tematikou jsem to nazval, abych někoho nedráždil. Jo? A tam máte i o tom. A máte tam i další cvičení. S krkem, jak správně být narovnaný. Mám tam i vtipný videa, jak jste říkala, o té zdravé stravě. Jo? Co ty játra nemají rády. Jo? Já tam jsem ještě zapomněl jmenovat taveňáky, tavený sejry. Jo? Oni v sobě mají hodně solí, které se ty játra musí hodně těžko se toho zbavujou. No. No, takže to bych řekl. A co mají rády? Rády mají zeleninu, dopoledne syrovou, odpoledne teplně zpracovanou. Ten přechod je kolem oběda. V oběd už si můžete dát teplně zpracovanou i nespracovanou. A bílkoviny. Jo? Škrobu míň, co nejmíň. Jo? Můžete si dát třeba jako k obědu jeden knedlík. Jo? A kopec, třeba teď je jaro, špenát. Smíchaný s kopřivou a s pampeliškou. Takže si dáte asi, já nevím, ty kopřivy dejte trochu víc, špenátu tak středně a pampelišky podle chuti. Když máte pampelišky malý, to jsem na začátku nedopověděl, malá pampeliška se brání okusu tím, že do listů a do stvolu dává co nejvíc hořčin, ale takových opravdu hnusných. Když to velká salátová pampeliška, jo, ta, to je opravdu lahodný. Jo, ta je úplně příjemně nahořklá, a čistí žlučovody, je to hodně úžasný a pomáhá játrům. Takže čím větší pampeliška, tím lepší. Ano. Jo? A hlavně, aby měla takový plný listy, já tomu říkám salátová pampeliška. Pač pampelišek je popsaných asi 120 druhů, takže vůbec nemá cenu se nad tím přemýšlet. Prostě pampelišku vidíte, ochutnáte a je dobrá. Jo, dokonce na tréninkách, když jsme byli hladoví, jo, tak jsme dělali to, že jsme nazbírali listy z kopřiv, jo, z ty vršky, jo, a dali a zabalili to do listu pampelišky a to jsme baštili jako to soust, toast, jo, takový toustík, jo, a to se žvejká, trošku to pálí i v té puse, ale není to zase tak, jako ten základní hlad to překoná, tam je zajímavý to, že třeba ta kopřiva obsahuje až 18% bílkovin v tom listu, takže ona to je docela taková tráva jako tráva. Jo, když myslím tím Marianu. Jo, protože Mariana má až 50% bílkovin v sobě. Takže to, ono, to je kytka úžasná. A tady se vrátím k našim zaneseným membránám buněčným. Mladí, který mají ty membrány volný, tak oni se někde praštějí a ono to proteče, tak hned mají bouly a za 2 hodiny už jim nic není. My se praštíme a druhý a třetí den nemůžeme chodit. Ale hned to ještě furt se může pohybovat, furt nám nic není, protože oni si to ještě ty buňky nestačili předat. Jo, protože tam ty, jak to tam teče pomalu, tak se nám se boule dělá až druhý den. Jo? Takže, ale my furt na tréninku, že jo, to právě poznáte ten přechod, když cvičejí starší, oni se pobijou, jo? A vypadají furt, že jsou svěží. Už to mladí se pobijou, že to bolí. Jo? Jo? Ale ty mladí jsou do druhý den na trénink a vyležíte. Jo? Co kdyby, jo, v mém věku už ležíte ještě za týden. Jo? Takže nejlepší nechodit na trénink vůbec. No, víte co, nejlepší tam chodit jako trenér. Jako když máte věk. Že to jenom vedete už. Ano, a necháte je pobít. Vy se hoňte a já tady budu prostě. To je jako táta říkal, když jsme šli rejt na zahrádku třeba. Hele, půjdem rejt. Vem rejč.
Tadyhle to zrej, jo, já tady budu přebírat semínka. Jo? Jo? A pak mě řekni. Takže jsme zryli zahradou a bylo. Ale on mě pak říkal, že to, jeho tatík to taky tak dělal s ním. Takže to jsme měli v rodě. Kdyby to bylo obrácení, bylo by to smutný, ne? To teď ale v mnoha případech je. Jo, že teď ty děti od mobilů a od takových věcí nedostanete. Za mýho mládí mě máma říkala, jestli budeš zlobit, nepůjdeš ven. Teď to řekne, jestli budeš zlobit, tak půjdeš ven. Ale máte pravdu. To je úplně jinak. My jsme skotačili, furt jsme byli venku, furt jsme dejchali. Já si pamatuju, že jsem šel pro mlíko v bandasce a byla to 2-litrová bandaska a my jsme to měli tak asi 400 metrů do mlíkárny. Ona mi tam nabrala z té konve hliníkový, jo, mlíko. Já jsem si ještě koupil housky dvě, takový ty velký makový za 65 halířů. Jo, obrovský, to byly drahý teda. Jo? No. No jsem, pak šel tátovi, za tátou jsem šel, protože oni hráli ještě na hřišti no a jíbal. Říkal, táto, já potřebuji ještě 3 koruny, já jsem to všechno vypil a sněd. Jo, my nemáme co k večeři. Jo? Takže mě dal 3 korunu, že jo, no a já jsem, jo, říkal, no, rosteš, stojíš nás plno peněz. A za 3 koruny jsem šel koupit další 2 litry mlíka a další. Prostě to trošku jinak. Byly to krásné časy tenkrát. Byly, to ještě ale platí. Bylo napsáno, že naše koruna je krytá zlatem a prací lidu. No, teď je to krytý, já nevím kdo. To krejáme, obávám se, no, to bychom nadávali. Tak se vrátíme zpátky do toho růstu a do té detoxikace. Takže když se vám prolejvají ty tekutiny velmi rychle u mladistvých, takže když si mladistvej veme nějakou drogu, jako je třeba Mariana, tak se poměrně rychle dostane do mozku a v neuronech ničí mozkové buňky. V neuronech, ničí neurony. Jo? Takže ten človíček, který je mladý, je velmi rychle zničitelný právě tady tím. Takže ty nejaktivnější centra, co má v hlavě, si zničí drogom, jakýmkoliv drogama, včetně alkoholu. Než to my starci, když začneme chlastat nebo začneme užívat drogy, a měl jsem v Chrasti takovej, tam byl taková klub důchodců. Kteří byli na drogách, jo? Ne, byli na Mariáně. A oni tam, ty byli tak v pohodě. To byli úžasní lidi, jako vysmátí, každý večer se scházeli u jednoho mýho kamaráda. Jo, a prostě dělali si tam opravdu pohody. Prostě ahoj, ty ještě žiješ, tak pojď, tady se umírá s radostí. Jo. A jásali, zpívali, kdo byl zvyklý kouřil, kdo ne, tak měl buchtičky tam. Mě taky nabízeli, já jsem říkal, hele, já ještě budu řídit, já si to nemůžu dovolit. Jo. No a opravdu oni smrtelně nemocní a oni žili tak plným životem. Tak byli v pohodě. No proč? No protože jim to ten mozek nemohlo poškodit. Ten jed se přes ty membrány mozkových buněk nedostal. Takže tam bylo vždycky jenom malé množství, které ty buňky stimulovalo a až tak moc jim nevadilo. Proto se třeba, nebo já doporučuji, můžou-li lidi, co se osvědčilo při parkinsonismu, starší lidi, jo, ruky třes, Alzheimer a cokoliv, to konopí má na to příznivý vliv. Ale já sám z konopí nedělám vůbec nic, pojď se bojím všech inspektorů. Jo, by mě zrušili firmu. Je to povolený? To nevadí. Ale i vy jako prodejce v té koncové části prodáváte zákazníkovi, když k vám přijde potravinářská inspekce, tak musíte garantovat, že to, co prodáváte, není nebezpečí pro zdraví lidu. Protože vy to odnesete, i když váš dodavatel vám bude 100krát říkat, že tomu nic není, jo? Tak ne. Já třeba jsem takhle dopad špatně s pokutou asi 31 tisíc, kdy jsme museli stahovat, co to bylo, brutnákový olej, protože náš dodavatel sice měl od hygieny doklad, že je to v pořádku, no ale přišla potravinářská inspekce a řekla benzoapiren, budeme dělat test. No a tehda Evropská unie zrovna laškovala s tím, že tam budou povolený 2 miligramy na litr a předtím byly 3 miligramy. Tak 3 miligramy jsme splňovali a 2 ne. Jo? No a hned šlus.
Jo? Faktem je, že mezi tím se to zase vrátilo zpátky, ale my jsme zatím stačili zaplatit pokutu 31 tisíc. S tím, že jsme ohrozili zdraví lidů, což těch 31 tisíc nebylo až tak drahý, jako to stáhnout to z prodeje. Hmm. To prostě byly více náklady jako hrom. Proto se bojím a každý, kdo mě nese volej, tak já říkám, máte atest na benzo a pyren? Ukažte. Nemáte? Tak jděte pryč. Já to vaše prodávat nebudu, nebudu za vás riskovat, jo, protože pro vás je to brnkačka, protože náš dodavatel potom, když jsme se optali, říká, aha, dobře, a v tom momentě všecko, co prodával, označil, že je to ten olej určený pouze pro kosmetiku. A tam se to může. Jo. Takže ono je to takový, za legislativa, musíte se v tom naučit trošku chodit. Takže je různých prodejců a různých dodavatelů a jak mě nedají atest. A když já ten volej, třeba já když produkuju s vlastní volej, tak zase do státní zkušebny, jestli tam je benzo a pyren. A když máme glade, přijde inspekce, podívá se, ano, to je v pořádku, může přijít cíleně, že chce, tak si veme litr, oni menší množství si neberou. Jo? A vyzkouší, zjistí, že to, tak když vyzkouší a je to v pořádku, tak nám ho zaplatí. Když vyzkouší a není to v pořádku, tak nám to nezaplatí a ještě zaplatíme pokutu na vyměřej. Jo? Takže je dobrý být s těma inspektorama tak jako v dobrým. Jo? A počítat s tím, co oni můžou po vás chtít, jenomže to normální malý člověk, který prodává v malý prodejně malý množství, tam jako se nechytá. Jo? Proto to je úplná likvidace pro ty malý prodejce, který jsou zoufalé, se držejí s tou ekonomikou. Ale co je zajímavé, když prodávají moje produkty, jo, tak, nebo naše produkty, tak ty se, k ním se lidi vracejí. Protože se udělají dobře, takže jim to udělá dobře a oni se vrátí, koupí další. Takže ty malý prodejce my udržujeme ještě při životě. Když to, když tam prodávají nějaké jiné věci, které se kapují po kapkách, ten člověk přijde, ono mu to nepomůže, tak už příště nepřijde. Že jo? Mm. A takže tam zase přechází zpátky do chemického průmyslu jiného. Mm. Je pro vás důležitý, na jakém místě ty byliny trháte? To znamená, že jsou co nejdál od silnice, ano, od města, od továrny? Je to strašně důležitý a my s tím nic nenaděláme, protože my jsme povinní nakupovat certifikované byliny. Takže my musíme mít byliny, ať je jedno, kde, odkud to ten dodavatel dostane, kde je sežené, jestli jsou z dobrýho nebo špatného stanoviště, jestli to je taková sklizeň nebo maková. Já na to musím mít certifikát, že to je kvalitní, oficiálně. Jo? A kde si on to sežené, to je jeho problém. Jak vy to poznáte, když od někoho... Poznám. Jo, podle energie těch bylin. No nejen podle energie bylin, ale to, co čuchnete, vidíte to, když s tím děláte 30 let, tak chápu, jako chápu. Tam to máte na první... A takže vidím, už víte, od koho můžete odebírat. Potom já musím vědět, co s tím, když to není kvalitní. Tak tam toho, když tam málo silic, dám toho víc. Když je to plesnivý, vyhodím to. Jo? Já mám nejdražší kompost na světě. Protože jak? Teď to dělám pro sebe, přece tam nebudu dávat něco, co není kvalitní. Je jasný, že vy to všechno nestačíte pěstovat sám, ne, že? Ne, nestačím. Já si pěstuju akorát některé opravdu vzácnější byliny, nebo některé, které je lepší si vypěstovat, jako třeba divizna. Jo? Divizna je nejlepší, když si to nazbíráte sama. Nakonec sbírání divizny je velmi meditativní činnost. Hmm. Jo? Protože to, když si sbíráte do nějakého toho, tak musíte dávat pozor, abyste tam nechytla včelu, proto musíte ten květ takhle vzít ze, jako od toho. A ona tam je tak zabzučí, no, tak to jo, necháte, ať si jde kam chce, protože to sbíráte v době, kdy oni taky sbírají zrovna. Mm-hmm. Tak oni sbírají nektar, že jo, no a jinak to je samej brouk, jo, tak to musíte nechat třeba nevím, půl hodiny někde, aby z toho vyběhli, jo, a pak já to konzervuju lihovodním roztokem, takže já to mám jako v tom lihu zakonzervovaný, takže to čerstvý, nic tam špatného není, jo, protože když já si koupím diviznu, která už je bílá nebo hnědá, nedej bože, tak to je divizna, kterou já automaticky šup. Když to nemůžu vrátit, tak to hodím na kompost a použiju vlastní. Jo, takže já se snažím i to, hele, jak říkám, jsou věci, které nedám do huby já, tak nedávám ani do toho. Je to zajímavý, jo, třeba my používáme dubovky i třeba na průjem. Dáte si, když máte průjem, opravdu třeba salmonelu nebo něco zajímavého, tak tam oni do jater se nedostanou, protože to všechno jde ven. Jo, takže vy si dáte půl litr vody,
Do toho rozpustíte žličku soli, což jsou asi tak 4 až 4,5 gramu soli, takže to vzniká taková chuťově mejdlová jo. Do toho přidáte 1 až 2 žlíce dubovek, to je asi 20 ml dubovek. Ty vlastně zabíjej ty salmonely, jo. Pak tam dáte pro podporu imunity tymiánovou směs, co je směs speciálně na imunitu. Dáte jí tam asi tak, nevím, půl žlíce, stačí 5 ml, jo, na ten půl litr. Ale můžete klidně, jak to cítíte, podle citu. No a pak tam dáte zeměžlučovou směs, taky asi půl žlíce. Jo, zeměžlučová stimuluje peristaltiku a pohyb těch střev. A vy, když máte tinkturu propolisovou, můžete tam dát ještě lžičku propolisové tinktury, nejste alergická. Jo? Mm-hmm. A já jsem před 20 lety jsem vyvinul propolisovou tinkturu opravdu super hik kvality, jo? Takže tu teďka mám ve schvalování, takže se bude teďka zase produkovat, protože mám včelaře, který mě to dělá nejedovatý. Jo, protože oni proti varváze musí tam dávat nějaké jedovaté látky. A on vymyslel způsob, jak to udělat, aniž by to v tom propolisu bylo. No nic, tak se vrátím k průjmu. A vy, jak, protože mikrob, který je škodlivý pro nás, je třeba, nevím, cholera, jo, nebo něco, takže ten je nalepený na stěně. A my okolo něj dáváme fyziologický roztok, který on vám omejvá toho mikroba. Jo? No. Asi rovnou spláchne ho. Nespláchne, až ho umře. Je takhle, jenom ho hezky. On ho omejvá a furt ty dubovky. Takže ten mikrob má výrazně sníženou látkovou výměnu. A my tam máme tymiánovou směs na imunitu. A imunita začne se bránit mikroboj. A mikrob už, protože nemá dobrou látkovou výměnu, nedělá tolik toxínů. Mm-hmm. Jo? Když střevo dostane jakýkoliv toxíny do sebe, ať to je to třeba střevní chřipka nebo salmonela nebo něco takového, tam je to plno toxínů a ono se brání stejně jako nos rýmě. Sekrenuje vodu. A vy máte průjem. Jenomže problém, když střevo sekrenuje vodu a máte průjem, tak vám ta voda chybí. A vy když nalejete vodu, tak to střevo, když sekrenuje vodu, tak nestřebává. To je finta. A já když vám tam dám tohle s tou solí, tak ono nevylučuje vodu, nemá potřebu, protože tam voda je. Je tam fyziologický roztok a já na membránách střevních buněk bráním tomu, abyste se dehydratovala. Na jedné přednášce v nějakých čančuličkách jeden tam opilý řidič traktoru, mě po přednášce, protože on tam přisával celou dobu přednášky, mě přinesl čokoládu, říkal, hele, to máš pro tvý holky, protože ty jsi jedinej, kdo když to říkal, tak se mu rozuměl. Já teď už nic nevím, ale vím, kam se mám jít optat. Strašit všude, to je základ. Strach. Musíte mít strach o všechno. Když jsme byli tým, rod, stát, tak jsme bojovali všichni za všechny. Teď každý za sebe. Máme strach ze všeho. Teď zámky na dveřích. Za mýho mládí jsme nezamykali barák. Jo? Ani do bytu. A klika byla otevřena. Jednou si pamatuju, jak jsem si splet patro a jsem běh k sousedům a říkám, jak je to možný, že tady nebydlím. Jo? Paní Šitková na mě takhle koukala. Říkám, co ty tady chceš? Jo? A já říkám, no, já jsem tady doma. A ona říká, ne, to se trochu splet. No teď už je tam zámek, koule ještě, jo, a prostě schránky jsme dali, nebo dali oni už na barák zvenku, my plot, hele, jo, prostě věci, žijeme jak ve vězení, to tehda nebylo. Pečka, když někdo něco provedl, tak okamžitě dostal világoš, a ne, že má svý práva, jo, prostě to bylo jinak. Jo, když akorát se musela držet, politicky se musela držet huba, jo, táta řekl nějaký jednoduchý, opravdu ani snad to nebyl politický vtip a jel na 2 roky do dolů. Jo, taky to nebylo jednoduchý. No, ale on to věděl, ale nemyslel si, že to bude tak vyhodnocený. No, no já jsem taky, jak jsem měl tu přednášku zrovna tady, jak jsem ten traktorista měl dát ty dvě čokolády, jo, tak druhý den mě můj přátelený policista říkal, co ty vole, co ty jsi tam říkal za vtipy politicky, to nemůžeš. To my už tady máme ve svodce, jo? To já si říkám, tak promiň, no. No a už to tam, protože on zas, tam byla zase jiný aktivity, on zase jeho žena byla neplodná, potřeboval trošičku pomoct, tak mě zase trošičku pomohl on, no. Takhle to zapadalo do sebe, jo? To a pro plodnost, určitě máte bylinky na plodnost? No, má 3 děti, krásný, už to jsou velký.
Existuje nemoc, na kterou neexistují bylinky? Nemoc, která se nedá vyléčit bylinkama? Já bych řekl, že takových chorob je celá řada, jo? Ale dá se ty byliny použít v prevenci těch jako chorob. Jako třeba alergie? Dá se bylinkama? Alergie, no to není nemoc, v podstatě to je to já jenom vím, že to stav. Je psychický blok nebo určitý stav. To je stav, kdy játra jsou tak přeplněny nějakým sejrajtem, až jim odumřely nějaké možnosti enzymu, který eliminují nějakou tu škodlivinu, kterou tam dáváte. Jste přeplněná a když dáte další alergen, tak organismus už reaguje hystericky na to, že už opravdu jste s těma alergama přehnali. Jo? A třeba na jaře, jak jsou ty jarní alergie, no spousta lidí má... Se nedivte, když celý život nedejchají, čučej do mobilu, jo? Čučej do bravobrazovku. Jo? Že se nepohybují a nechodí do té přírody. Když skotačej, že jo? Jsou furt doma zalezlí a furt inhalujou ty sajrajty, co tam jsou. Jo? Když si to vemte v přírodě, když žijí někdo přírodním způsobem života, jo? Tak to bych právě já chtěl zavíst tady někde, koupit krajinu, vyhodit všechny lumpy, grázly, vychytralíky a dát tam takový, co dělají tým, co dělají rod, co dělají... Mm-hmm. No, ten tým je asi nejlepší, jo? Jo? Aby byli spolu. Hele, pamatuju, máma, když došla sůl, tak šla naproti, říkala, jo. Hele, Dano, nemáš sůl, já mě došla. Jo, daj si vem, kolik chceš a tady, ale víš co, nemáš koskový cukr? Jo? A takhle se žilo, že jsme každý musel mít zásoby všeho, tak se došlo do krámu jednou za čas a nakoupilo se, když došlo, tak se zeptám sousedky, jestli nemá. Taky jo? Mi to a takhle chybí. Se žilo. Jo? Hmm. A lidi, oni místo, aby poslouchali nějaký Facebook, tak oni si na chodbě bavili, co a 3 hodiny, pokecali, probrali to, jo? Všechno ze všech stran a byli v pohodě, byli klidní, neměli stres. Nepotřebovali kouřit, nikotinem si tlumit neurony. Nikotinem, to je zajímavý, to se lidem bude líbit. Nikotin totiž přepracovává, ale přepracovává receptory na neuronech, které jsou na cukr, na nikotin. Oni jsou strašně podobní a oni jenom trošku nějak protáhne a najednou vy, když máte neuron, který má hlad, řekne, já chci cukr, tak on vám vlastně, vy to vyhodnotíte, já chci nikotin a dáte si cigáro, jo? Zaplníte nikotinem neuron a on přestane vypiskovat, protože on neměl hlad, ale už je zvadlej. Takže všechny ty neurony, které se přihlásily, že mají hlad, nikotinem utnete, to je jak demonstrace. Všechny ty, které tam jsou s transparentem, to mě připomnělo, já nevím, jestli se to bude moct, to byl takový jako vtip, jo, jak s transparentem byli takový to etnikum jedno, jo, a říkám, my chceme práci, jo, tam vtáli, jo, a teď z úřadu práce tam vylezla paní a říkala, tak víš co, tak ty třeba ty, tady máš koště a zametej ty vajgly, jo, a říkala, proč zrovna já? Ale je fakt, že jsem si všimla, že většinou lidi, co kouří, tak utišují svoji nervozitu. No, jistě, kouří, tím, aby se sklidnili. A je to sklidní. Ty neurony, které jsou aktivní, najednou jsou zvadlí. Ano, buď dáte čokoládu a dáte jim výživu a oni zase pracujou. Takže čokoláda dáte lepší než cigareta. Není, jo. To je zrovna taková droga. A když je zdravá, aspoň taková ta 80%? No tam máte málo cukru. No, ale je tam to... Dejte si kus baránu. Nebo dejte ještě si osminku jabka, nebo to jo, ten banán na tolu, to je úžasný. On pohladí po všech smyslech. Ne, stačí trošku, anebo si dejte, udělejte si nějakou zeleninu, třeba mrkev dušenou. Mm-hmm. Jo? A dejte si říci dušený mrkve. Ta má svoje škroby už rozložený na cukry a přitom je to plný vlákniny, to do sebe naládujete, máte to zdraví. Už jste jedla místo večeře dušenou mrkev, takhle kopec dušený, dáte si 0,5 kg mrkve, nastrouháte to, 2 žlice vody, dáte opravdický máslo nebo sádlo na to, jo, aby tam bylo něco, co se v čem se může rozpouštět karotén. Jo? Nebo olej. No. Nebo olej, jo, ale podle toho, jak vám to voní, jo. Ty voleje jsou výborný, protože vlastně působí proti tam sklerotizujícím změnám na kapilárním systému, ale ku podivu teď se objevilo, že jsou potřeba i ty živočišné nasycené tuky, ale ne každý doktor to pustí ještě jako informaci, to počká ještě jako tak 10 sádlo, jo? No. A babička hezky říkala, nejzdravější je sádlo a všechno dělá na sádle.
Měla pravdu všechno. A dá si opravdický chleba. Jo, tomu, to, sádlem, to, už, no. No, to už by muselo být asi ze špaldy, protože teď už ty nový moderní pšenice, co jsou takhle vysoký, ty už, to už je v podstatě to semeno jenom zásobárna na škrob. Tam jinýho není, tam žádné nutriční hodnoty tam nejsou. Jak řeknete lepek, že jo, bílkovina, jenomže ona, ten lepek je taky potřeba. Už jen, když ho je pak moc, protože všecko se tady dělá z tohoto typu bílkoviny, tak najednou už ten organismus to neumí. To je třeba typický je mlíko. Říkali, alergik mlíka, jo, ježišmarja, nemůžu. Jo, proč nemůže mlíko? No, protože nedokojil. Jo. A slinivka, která dává laktázu, enzym, který rozkládá mléčný cukr, prostě nebylo potřeba, tak přestala dávat. Jo, a enzym se přestal vyrábět a vy si dáte mlíko a poděláte se, protože střevní mikroby hned začnou makat, jo, a začnou produkovat velké množství plynů, který vaše zanesené střevo není schopno vstřebat, no a to vám vytlačí na tráveninu až ke konečníku a tam teď záleží podle toho, jak jste daleko od záchoda. Jo. A mlíko. Jenomže, když si dáte mlíko a máte fyzickou námahu, tak z toho mlíka vyrábíte aminokyseliny, ze kterých si tvoříte bílkoviny pro tvorbu svalů. Takže vy potřebujete bílkoviny, potřebujete i vápník pro opravu kostí, který tam je a je ho tam dost. Na každém litru máte zhruba gram vápníku. Takže to tedy jako... Akorát, že si musíte dávat plnotučný mlíko, protože ty neplnotučný, ty menší jsou už pančovaný něčím. Mm-hmm. Ale piju buď to originální, co dělá kráva nebo koza, jo, a nebo hold nějaký plnotučný. Jo, protože to se upravuje nejméně. Akorát, že se to ohřeje a sice to samozřejmě tam ty mléčný... A určitě ne ty krabicový a podobně, to nemá nic společného s mlíkem, že? Má. Jo? Má. Akorát, že tam nejsou ty... ty živé složky toho mlíka, který máte vlastně z té krávy, která tam dává nějaké ty mikroby a kvasinky a to, z toho, z čeho se dělají sejry, tvaroh a podobně. Jo. Takže když si necháte zastárnout mlíko a čuchnete k tomu, jak je to hnus. Jo? Ale když dáte ještě dřív, jak se v konvích, tak my jsme si dělali kyselý mlíko, ale to bylo, jak to podmáslí jsme pili, tak i to bylo výborný. Ještě jsme si z toho dělali kefír, vždycky jsme očkovali, jo, furt, no, to bylo, jenže teď už mlíko opravdu není moc podobný mlíku, no. Ale zase to vydrží 3 měsíce, že jo, no. Jo, protože tam chybějí tyhle ty kvasní věci, no, ale je to teď takový, já bych právě radši, to, ale abych vám to dopověděl, no. Když nemáte fyzickou aktivitu, protože hurt sedíte pořád na zadku a furt jenom nosíte hlavou, jo, tak vám to mlíko nadměrně dělá bílkoviny, ze kterých se tvoří hlen. A vy máte v plicích třeba 2 litry hlenu. A vykašláváte a furt jste citlivý na to, že máte hlen. Ten hlen se samozřejmě tvoří i jinde, jo, i v trávení, jo, pak špatně trávíte. Takže potom ta alergie není se čemu divit. Takže mlíko ano, ale musíte mít tomu námahu. Když nemáte námahu, tak je to na prd. Tak jestli jsem tomu správně rozuměla, takže ty alergie se tvoří z nedostatku, takhle, z přetížení jater, slinivky? No obecně, z přetížení jater, řekněme. Vůbec organismu. Jo, z přetížení jater, kdy ten játra nejsou schopný detoxikovat nějaký látky a přeplňují organismus. A pak ten organismus je všema, ze všech stran, se tomu brání, aby tam přišli další. Takže vy se dotknete nějaký byliny, která vás alergizuje. Samozřejmě jsou některé alergeny, kterým se organismus brání přímo. Jako třeba máte bolševník. Jo? Poblindáte se a už máte alergickou reakci až po páleniny jakoby, od očťávy. Jo? Nebo i semena vám napadají do hlavy. Jo? Jdete, koukáte, proč je tady v tom křoví takovýhle prostor. Jo? Protože bolševník máte ještě 2 metry nad hlavou. Že jo? A říkám, že tady je takový prostor, tady by se dal stanovat, jo? On je to bolševníkův prostor, jo? Takže tam ne. Jo, pak vám to napadá, za tričko spotíte se a už tam máte fleky a bolí to a pálí to a pak musíte použít dubové kapky jako obkládek, aby vás to nebolelo. Takže se vyplatí opravdu každý jaro, minimálně každý jaro, udělat si očistu jater. Já očistu jater bych dělal celý organismu. Jo, já bych průběžně říkáte. Na jaře samozřejmě nejvíc, ale tam krásně vám na to pomůže kopřiva,
jo, pampeliška, dáte jako si... Jako čaj si dá třeba, nebo ale do salátu, jako špenát. Ano, jako špenát. Mm. Kopřivy, ale u toho bolševníku a alergii, tam je důležitý to, že ten člověk se něčemu brání, to tělo se něčemu brání, co tam je už navíc. Mm-hmm. Jo? Ale brání se i některým látkám, který fakt nechce. Takže to, co je navíc, to je věc, kterou původně by bral, jako je třeba lepek, jo, nebo nějaký jiný věci, nebo i ty pily mu nevadily, protože když se dostal pil do normálně fungujících průdušek, tak oni ho poslali řídkým hledem nahoru do jícnu a on se krásně strávil, jako polívka. Mm-hmm. Jo, to by pil je bílkovina. A vy jste tuto rostlinnou bílkovinu použili. Ovšem, když máte oteklou intimu, jo, nějakou... Co to je prosím vás oteklá intima? Jo, dobře. Když jdete průdušnicí, průdušky mají na sobě takovou jakoby, tu vnitřní sliznici, mm-hmm. tomu se říká intima. Mm-hmm. Na cévách máte intimu mm-hmm. vevnitř, jo, a tady. Mm-hmm. A je to taková jako blanka, která tam má takovou jakoby krycí úkol. Ale když v ní se nahromadí nějaký odpad, ona oteče. Když oteče, tak z této intimy rostou takové řasinky, které čistějí, takhle dělají řasinky takhle v průduškách a takhle vám posílají hlen nahoru. Jo? Takže vy jdete hlen nahoru a vy ho pak políkáte. Za den zdravý člověk vyrobí asi 2 deci hlenu a nemocnej 2 litry. Jo? Tedy obrovské množství toho hlenu, jak se to tělo zbavuje. Ovšem, když jste v prachovém prostředí, tak samozřejmě víc. Nebo ne, když, i když jste zdravá v prašném prostředí, tak toho vyprodukujete toho hlenu třeba litr. Jo? Jenomže problém, ty řasínkové buňky, když jsou oteklí, tak oni se nehejbou. Jo? Ta intima, když je oteklá, tak ona ty řasínky jakoby takhle pohltí, jo? Představte si, takhle je pohlcuje, až je sková. A najednou se ty plíce nejsou schopný zbavovat mikrobu. A zůstává vám to tam dole. A samozřejmě jedu a v té sliznici jsou ty jedy uložené, co ty játra nezdetoxikovaly. No jo, jenže vy tam dáte jakýkoliv alergen. No, tělo už hned tohle nechci, tomu se jdu bránit a udělám si astmatický záchvat. Mm-hmm. Například. Jo? Takže jaká je ideální prevence? Dobře dýchat, dobře hodně pít, pročišťovat organismus. Je to hodně najedno. A posilovat imunitu. Ale možná si to budeme muset dopovědět někdy příště. Ono já vás velmi ráda ještě několikrát pozvu, nebo prostě spolu natočíme prostě pokračování. No, protože víte, co to můžeme udělat třeba nějaký seriál třeba, jo? Aby jsme se věnovali tematicky jenom něčemu, jo? Aby jsme to probrali opravdu zevrubně. Každopádně pro diváky, máte poradnu v Praze a v Pardubicích. Musí si zavolat, najdou to, telefon číslo najdou na vašich stránkách. No. A bylinky se dají objednat i přes internet? Bez problému. Jakože doobjednávat. Doobjednávat ty naše bylinkové produkty. Jo, protože já dělám produkt, takže si nejdřív musí přečíst produkty, jakých bych chtěl. Jo, mm-hmm. A protože teď nesmíme dát odkaz na e-shop. Jo. To od příští týden už nebude možný. To je zákaz Evropská unie a tak dál. Takže já to tam popíšu, ale vy si to musíte najít tam. Já ještě vymyslím, kdo se zaregistruje na mých stránkách www.dědekořenář.cz, tak tam se zaregistruje a já rozesílám hlásání. Oni tomu, všichni tomu říkají newsletter, ale já říkám česky hlásání. Mm-hmm. Jo, a v tom hlásání se dozvídají veškeré informace, dej jim to na e-mail, hromadnou jakoby, spamovou poštou. Jo, takže tímhle já ty svý blížní prostě se snažím informovat o novinkách. No, tam bude všecko, i že už se to dá koupit, kde se to dá koupit a tak dále. No a náš e-mail, to je důležitý, se jmenuje www.novysro.cz. A říkám, jako vaše příjmení nový. Nový s rodinou. Jo, tak no, rodinou firmu, jo, tak no, SRO jo. Je s rodinou. Ale zároveň je to SROčko. Takže nový s rodinou, tam si to všechno objednáte. A nebo můžete zavolat přímo kolegyni v pracovní době, zavoláte a si napíše na bumážku. Ale je fura firem, který to mají, ty naše produkty, ale oni mají problém. Oni, aby mohli mít naše produkty, musí vyprodat ty ostatní. Protože nemají prachy. Že? Aby mohli mít ty naše, tak nemůžou mít to ostatní, protože to jim zaprvé to kazí. Jako, no a zase kupujte něco levného, když
Levné věci si kupujete, když na to máte. Jo? Hmm. Protože když vám to nepomůže, tak je to škoda. To je, jak jsem říkal o té medvědici, chcete být za dva dní zdravá, jde vám tam nějaký zánět, třeba v močovým měchýři nebo někde tam, bolí vás ledviny, medvědice vám to umí za dva, za tři dní srovnat, ale musíte jí dávat hodně. Jo, a musí tam být ta jedlá soda. No to chce, ale vaše taky doporučení, že člověk si může naordinovat, co chce, když nedává ty správné kombinace, nerozumí to. Já mám na těch stránkách www.dědekořenář, tam mám informací, i o chorobách a jak se to řeší. Úžasný. Ale nemám to ještě dost přehledný, ještě bych to udělal líp. No. Tak dobře. No nicméně bylo mi ctí a potěšení. Mě taky. Tak jo. Takže mějte se co nejlíp a určitě se zase brzo uvidíme. Tak jo. Budeme pokračovat.